Dobrý den, jménem firmy Ježek Software vás vítáme u webináře na téma Novinky v Duelu. Výkladu se za malou chvíli ujme Ondřej Svoboda. Pokud by kvalita videa, které právě sledujete, byla špatná, můžete si ji změnit pomocí ozubeného kolečka v pravém dolním rohu videa. Pod videem dále naleznete materiály ke školení, které si můžete stáhnout a případně vytisknout. Přejeme vám ničím nerušené sledování webináře a předáváme slovo do studia. Dobrý den, mé jméno je Ondřej Svoboda a dnes vás vítám na seznamu novinek týkajících se programu Duel verze 20. Jde tedy o program pro rok 2024. Tak zprvu bych rád řekl, že do Duelu bylo zapracováno velké množství tedy změn, ať už legislativních, nebo se jednalo o nějaká vylepšení programu, či případné opravy. Těch změn bylo více než 250 a dneska jsme si tady připravili minimálně takových, myslím si, že 100 změn tu máme. A jedná se prakticky o seznam novinek, které naleznete i u odkazů k té verzi na našich stránkách. Vyloženě v tom posledním bodu je tam desítka seznam novinek. Možná i než začnu úplně mluvit, tak bych vám ukázal, kde najdete tu novou verzi, když byste ji stahovali si samovolně, ne přes program, a ukážu vám, kde najdete i ten samotný seznam. Takže já si tady teď chopí myši a ukážu vám na záložce nápověda, tlačítko, Duel na internetu. Možná ji znáte, možná ne. V každém případě můžete si naše stránky zadat přímo do prohlížeče i vy. Tak, otevřely se nám tedy naše stránky. Vpravo nahoře tlačítko pro uživatele. A když zaroluju trošku níže, je tady ke stažení poslední verze programu Duel. Vždy se tady nabízí ta úplně poslední. Takže rozkliknu, dostanu se k instalačnímu souboru, k novinám, které se týkají upgradeu, a k popisu tohoto souboru je i odkaz na seznam změn a novinek. Bod číslo 10. Kliknu si pouze zobrazit a mám tady kompletní výpis všech novinek, které jsme sem tady přidali. Dnes ty novinky, které vám budu říkat, některé tu jsou, některé tu nejsou. Spíše tady vypíchneme ty více podstatné. Dobrá, takže ukončím tady ten prohlížeč. A připravil jsem si tady na vás několika stránkový tedy soupis těch změn. Vidíte, že těch stránek je opravdu poměrně dost. A na úvod ještě tedy podotknu, že pokud se z vás týká OSS, One Stop Shop, tak dbejte pozornosti, hlavně pokud vedete sklady a konkrétně tedy katalogovým položkám, pro jistotu projděte ten číselník, ačkoliv my jej aktualizujeme, tak ne vždy i ten samotný zdroj, odkud vlastně čerpáme, má aktuální informace. Zjistili jsme, že tam kolikrát ty informace dávají se zpožděním. Takže jenom pro jistotu zkontrolujte si, že tam v číselníku státu máte opravdu v pořádku ty sazby. A dále, pokud někoho z vás se dotýká i intrastát, tak budu mluvit o tom trošku i dále při tom segmentu pro sklady, tak je tam nová kombinovaná nomenklatura. Jak říkám, budu o tom hovořit i později. Tak, začal bych tedy tím, že letošní verze má opravdu obrovské množství legislativních změn. A v tomto důsledku program byl přepracovaný nejenom co se agent a tiskopisů týče, ale museli jsme se dotknout i velkého množství různých parametrů, číselníků, mimo jiné například číselník sazeb DPH, a byl aktualizován číselník bank, ta kombinovaná nomenklatura, One Stop Shop, daňový kalendář, významné dny a takové ty standardní věci, které vlastně používáte. Co bych rád tady ještě podotknul, mluvil jsem o těch parametrech. V programu na záložce Duel máme parametry firmy a možná někteří z vás ví, využívají, jiní například asi ne, je to možné.
Tak na té záložce duel parametry firmy máme prázdné tiskopisy. Já vám je ukážu. Duel parametry firmy. A tady máme tlačítko tiskopisy. Jedná se o prázdné tiskopisy, které nutně nemusíte pak vyhledávat, ale jsou tady k dispozici vlastně k tomu vlastnímu vyplnění. Jo, takže můžete si tento tiskopis zobrazit, vytisknout, vyplnit. Takže to jenom, abyste věděli, o čem tedy právě hovořím. Tak, když mluvím o těch tiskopisech, tak mezi ty aktualizované samozřejmě patří klasické OSVČ mzdové sestavy, DPPO, DPFO. Mimo jiné třeba klasické DPPO, nově se tam je možnost nechávat si zasílat vlastně přeplatek na bankovní účet. Z tohoto důvodu byl přepracován jak ten formulář, tak i PDF podoba, i XML podoba. Jo, všechny tyto tiskopisy byly v obou těchto směrech přepracovány. Tak, tady mám poznámku potvrzení o zdanitelných příjmech. Jelikož ještě teď relativně na poslední chvíli došlo k jeho úpravě, tak my v programu to potvrzení máme, ale nebyla to finální verze v tu dobu, kdy vlastně my jsme to připravovali. Takže chystá se pak ještě updateová verze, která se očekává nějak v průběhu března. Takže tam ten tiskopis bude vyloženě, doufejme, už ten finální. Tak, toliko k těm základním parametrům, číselníkům. Hned na úvod tady mám poznámku k novele zákona o DPH. Jistě už víte, že původní základní 20, nebo sazba 21% zůstala zachována, ale docházelo ke změně, že zrušili druhou sníženou sazbu 10% a došlo ke změně snížené sazby z 15% na 12%. Samozřejmě toto všechno program zohledňuje, nejen, že vám teda umožňuje tyto sazby zadávat, propisujeme to do tiskových sestav, exportů, importů. V podstatě jsme to zasadili do kompletního využívání programu. Současně jsme se snažili zachovat i co nejjednodušší způsob práce s těmi daty. A proto jsme tam zapojili i několik vlastností. Ku příkladu, že ve chvíli, kdy vy zadáte datum DPH nebo datum uskutečného plnění, například v roce 2023, tak program vám nebude nabízet nové sazby, ale ještě ty původní. Stejně tak, když dáte do 24, už vám nebude nabízet například 15% a 10% sazbu DPH. A v každém případě já vám i ukážu, co tím myslím. Nejvíc znatelné to bude právě třeba v těch závazcích a pohledávkách. A když si tady jenom přetočím ještě na druhou stranu, abych občas toto udělám, abych vás o něco samozřejmě neošidil. Tak, mám tady právě připravenou tu ukázku pro ty závazky a pohledávky a hned vám to ukážeme. Takže otevřeme závazky a pohledávky. Já pro tento účel používám příkladovou firmu, takže nějaká data tady jsou. A vlastně ve chvíli, kdy vy budete zadávat nový doklad, například do těch závazků a pohledávek, tak já ji dám třeba s dnešním datem pro rok 2024. Vyplním si doklad, například fakturu vystavenou, uvedu firmu a zatím si všímejte, tabulka DPH je stále čtyřřádková, ale nemám tam uvedené ty sazby. Je to z toho důvodu, že program zatím netuší, v jakém období ty sazby my chceme. Já můžu vystavovat doklad v roce 2024, ale můžu potřebovat sazby ještě z roku 2023. Takže já tady nechám tady 24 a ve chvíli, kdy odentruju ten datum, tak vidím sazbu 21 a 12%. Když teď zruším ten doklad, začnu vystavovat znovu nový doklad a do data DPH vložím 23, odentruji, tak samozřejmě program mě upozorňuje, že zadávám DPH mimo povolený rozsah, protože mám posunutou kontrolu už pro rok 2024, ale současně mi upravil i ty sazby. Vidím tedy, že mám sazby 21, 15 a 10%. Takže ukázka na to, že samozřejmě
umožníme vám i to zadávání ještě v rámci těch starších sazeb. Tak, když se tedy vrátím a ještě jednou tam doplním rok 24 a ještě datum UZP, tak, abych měl zpátky 21 a 12%, tak já si třeba mohu zadat do základu daně nějakou částku, skočí mi program pro entrování do 12% sazby a vylepšili jsme ještě to zadávání tím způsobem, že já už nemusím proentrovávat celou tu tabulku DPH. Ale ve chvíli, kdy já nevyplním základ té daně a dám Enter, tak program skočí až do 0% sazby. To znamená, nemusím odentrovávat DPH ve 12% sazbě a základ daně a DPH teď vlastně už v té prázdné sazbě, jo, v té původní druhé snížené. Takže mysleli jsme i samozřejmě na tyto záležitosti, ono se to jeví jako drobnost a vlastně s každým dokladem, který budete zadávat, tak se postupně ty entry kumulují, nabývají a vlastně i těch pár vteřin, těch pár kliků, které dáte, tak vám v konečném důsledku pak zabírají čas. Tak, takže toto byla ukázka pro zadávání v rámci závazků a pohledávek, jak se uspůsobila ta tabulka DPH a jak to vlastně funguje s tou kompatibilitou na ten rok 23-24. Samozřejmě sazby DPH se netýkají jenom závazků a pohledávek, ale i klasického vystavování faktur. Mám tím samozřejmě na mysli fakturaci kancelářskou i skladovou. Tam jsme také museli tedy zohlednit několik kontrol a současně i nabízení těch sazeb. Za chvilku vám ukážu, co tím mám na mysli, ale typicky jde vlastně o položky. V položkách máte údaj sazba DPH, která vám nabízí dostupné sazby pro ten daný rok. A aby to bylo zase co nejjednodušší, tak my vám podle toho zadaného data DPH, u těch vystavených faktur typicky je to i pak stejný datum uskutečného plnění, tak vám nabízíme ty sazby v tom daném roce. Rovnou vám to zase tedy ukážu. Tak já si tady zruším ten doklad v závazcích a rovnou si přes Ctrl-G otevřu fakturace, například tu kancelářskou. Ten princip, který tím mám na mysli, tak je stejný pro obě ty agendy, jak skladovou, nebo oba ty moduly skladovou i kancelářskou fakturaci. Tak, takže pokud já si tady přidám nový doklad, mám tady nějakou fakturu, do odběratele dáme třeba Ježek Software a vidím, že mám datum DPH pro rok 24. Když tedy teď půjdu zadávat položky, tak hlásím akorát aktuální výši dluhu po splatnosti, nebudu řešit, stejně tu fakturu potřebuji vystavit. Takže si tady dáme položka, nějaké množství, jednotku a cenu. Tak, sazba mi tady skočila základní, ale když se tady podívám, tak mám DPH 2024, takže tady skutečně se mi nabízí pouze základní snížená nulová. To samé jsme zohlednili i pro režim přenesení daňové povinnosti. Nabízíme tam taky už pouze základní a sníženou. Druhou sníženou už tam nenajdete. A pokud bych šel a změnil ten datum DPH pro rok 23, dostanu zase kontrolu na datum DPH a zadám si tam znova tu položku. Tak odkontroluje program vlastně zadaný datum DPH a nabízí mi i druhou sníženou, protože to mám v tom roce 23. Takže samozřejmě jsme tady zohlednili i chování této sazby DPH v rámci použití datumů. Samozřejmě záleží, jestli máte použitý datum uskutečného plnění. Pokud není datum uskutečného plnění, tak zohledňujeme datum DPH. Pokud ani to není, zohledňujeme datum vystavení. Takže v podstatě i kdybyste na nějaký z těchto údajů z nějakého důvodu zapomněli nebo je neměli vyplněný, tak program se s tím dokáže poradit. Tak,
Současně se samozřejmě může stát, že vy budete potřebovat vystavit doklad v roce 2024, ale budete potřebovat sazby ještě z roku 2023. Například, kdybyste vystavovali nějaký, řekněme třeba dobropis. Díky tomu tam máme políčko alternativní datum DPH. To políčko tam existovalo doposud, akorát my jsme pro letošní verzi upravili tu funkcionalitu, že alternativní datum DPH ovlivňuje teď pouze jenom ty položky. To znamená jenom ten vystavovaný doklad. Neovlivňuje žádným způsobem pak už zaúčtování do účetního deníku a závazků a pohledávek. To všechno kompletně řeší už údaj datum DPH. Tak já vám znovu tedy ukážu, pro ty z vás, kteří to třeba nepoužívali a budou to potřebovat, jak se s tím alternativním datem DPH pracuje. Tak, zůstanu v té fakturaci. Tak, akorát si tedy zruším tu položku a dám si dnešní datum. Funguje tam, když ta klávesová zkratka D a Enter. Tak, zruším si akorát tu hlavičku, zadám položku. Položka, dáme třeba zase 10 kusů. Tak a zvolíme sníženou sazbu. A když budu tedy v seznamové části, v seznamu faktur, tak já si mohu například pomocí pravého tlačítka myši zobrazit tuto výklopnou nabídku, kde vidím různé operace, jako je rozšíření, jsou tady i například ty filtry, takže i tímto způsobem se dá Duel používat. Ale nás teď bude zajímat řádek rozložení. Standardně je zapnutý řádek výchozí, znamená to, že ty sloupečky, které vy tam vidíte, jako je typ dokladu, vystavenost, platnost, doklad a tak dále, tak to je to, co vidíte poprvé, když vlastně otevřete tu agendu. Já si tady ale můžu zvolit tento přednastavený řádek s alternativním datem DPH a hned tady vidím řádek datum DPH a datum DPHA. Já si když tak tady akorát rozšířím ten sloupeček, tak. A mohu tedy u té faktury, kterou jsem zadal, dát, že to bylo ještě třeba 20.12.23 a uložím to. Tak jenom aktuální výše dluhů, není to žádné podstatné varování pro mě, takže to budu ignorovat. Tak. A jak už jsem zmiňoval, tu změnu sazeb jsme zahrnuli i pro tiskové sestavy. Takže já vidím, že mám datum vystavení v roce 2024, splatnost též, tady vidím datum DPH 24 a alternativní datum 23. Takže když já využiju teď tiskové sestavy a otevřu si tady náhled faktury, tak. Tak vidím, že v tabulce DPH i u té položky, je to úplně vpravo tady DPH, vidím 15%. Je to tedy samozřejmě z toho důvodu, protože mám položku zadanou ve snížené sazbě a tím alternativním datem DPH, vidím to mimo jiné i tady v té tabulce DPH, jo, daňový doklad, sazby DPH k 20.12.23, takže to koresponduje i na ten zadaný datum, 15%. Samozřejmě dal jsem částku tak, aby na první pohled bylo vidět, že ta daň skutečně je v 15% sazbě. Tak, dám Escape. A jenom, aby jsme to měli komplet, tak já teda ten datum vymažu, uložím to a když půjdu znova sestavy, Ctrl-P a najdeme si sestavu faktura, náhled, tak jenom nemám uzavřený doklad. Tak, teď už program pracuje s letošními sazbami, protože nemám ten alternativní datum. Mám 12% sazbu, daňová tabulka se upravila, už tam není zase vidět ta druhá snížená a mám 12%. Jo, zase krásně vidíme, že ta daň skutečně odpovídá. Tak. Takže tolik bychom tedy měli k těm sazbám DPH.
Já si zkontroluju, že jsem vás o nic nepřipravil, ale určitě je to podstatné, abyste viděli, jak se přizpůsobuje tabulka DPH v závazcích a v pohledávkách, jak je to zohledněné v položkách a že samozřejmě se to dotknulo i opravdu velkého množství tiskových sestav, takže jsme si opravdu dali záležet, aby to bylo propsané všude, kde je to potřeba. Plus jsme tedy ještě, jak říkám, upravili tu tabulku, abyste tam nemuseli tolik proentrovávat, ale vynecháváme ty údaje, které nemusí být vlastně vyplňované. Tak, zkontroluji si, že tedy ohledně těch sazeb máme všechno a jak se tak narychlo dívám, tak ano. Já jsem zmiňoval teda fakturaci, ale samozřejmě ono se to týká i skladového modulu, i maloobchodu. Té prodejní kasy, tam samozřejmě tato změna sazeb je taky zohledněná. A možná jste i zaregistrovali, my jsme poskytovali službu, která se týkala změny sazeb, konkrétně Duelu se to týkalo nahrávání skriptu, který upravoval vlastně parametry. A pokud máte sklady a ještě jste se k tomu nedostali, tak když tak umožňujeme, že si můžeme domluvit termín a pomocí vzdálené zprávy se k vám připojíme a můžeme vám pomoct i s hromadnou úpravou vlastně vybraných položek, kde třeba docházelo ke změně té sazby, třeba z druhé snížené na sníženou sazbu, nebo naopak z druhé snížené třeba na nulovou, pokud se to týká nějakých třeba knih. Dobrá. Tak, takže tyto sazby máme tedy v pořádku. Já si rovnou přehodím na další stránku. Tak, když už mluvím o těch tiskových sestavách, tak vlastně můžete mít i upravené tiskové sestavy. Buď jste si tu úpravu prováděli sami, nebo například váš správce IT, velmi často to pak bývají ale sestavy, které jsou upravené od nás. A tady se cítíme trošku zodpovědní tím směrem, že sice došlo ke změně legislativy, a my jsme to zohlednili, ty tiskové sestavy fungují, ale nutně se to nemůže týkat těch individuálně upravených sestav. Takže minimálně by bylo vhodné, pokud se to týká například těch faktur, udělat si tiskovou sestavu, třeba tu vaší individuálně upravenou a k tomu použít tu distribuční, kterou naleznete standardně v programu. Porovnat je, zkontrolovat, že opravdu ta vaše individuální sedí. Kdyby ne, nebo byste chtěli to zkontrolovat od nás, obraťte se na nás a my vám s tímto samozřejmě pomůžeme. Může se stát, že to zkontrolujeme, ta sestava bude v pořádku, nebo naopak ta sestava bude potřebovat úpravu. Takže, jak říkám, obraťte se na nás telefonicky, e-mailem, jak vám to bude vyhovovat. Tak. Takže tohle se vlastně týkalo té největší změny těch sazeb DPH. Tak, pak tady mám seznam takových spíše obecných úprav. A vlastně jednou z největších, které v programu jsou, tak vlastně my jsme si pohráli, když to tak nazvu, s domovskou obrazovkou. Konkrétně se to týká takzvaných widgetů. A já možná nejdříve ukážu, než do toho zabřednu, co tím mám na mysli. Takže přejdu zase zpátky do programu. A akorát si tady pozavírám agendy, abych byl na domovské stránce. A jak vidíte, domovská stránka vlastně vypadá takto. Mám tady záhlaví té zpracovávané firmy, jednotlivé moduly, agendy a kontaktní údaje společně s číslem verze a licenčním číslem. Standardní zobrazení domovské stránky. Možná to někdo z vás využívá, ale náš program umožňuje na záložce zobrazení dat toto, co vidíte, upravit. Já například můžu vypnout zobrazení těch agend. Jednoduše takhle na kliknutí tlačítka. Takhle můžu vypnout i ty moduly. A pokud mám nějaké oblíbené například u uživatele nebo u firmy, třeba agendu DPPO, tak to pak můžu taky schovat. Už tedy možná i vidíte, že vedle těch agend je tlačítko widgety. Když já ho rozkliknu, tak tady mám připravené celkem 4. Může jich tam být několik. Ty widgety mohou ukazovat prakticky jakékoliv informace z Duelu. Přesně, jak nám tady píše ten první widget.
Dokáže to pracovat s informacemi z duelu, případně tedy z SQL serveru. Druhý widget nám ukazuje, že tady můžeme vidět například stavy bankovních účtů. Třetí widget nám tady ukazuje, kdo je například náš největší dlužník. A čtvrtý, tam už máme pak výpis jiných věcí. Můžou tam být grafy, obrázky, může tam být použitý nějaký jiný vlastně HTML kód, jiná třeba stránka. A vlastně dalo by se říct, že v podstatě cokoliv, co od toho budete požadovat. A jenom na ukázku, dá se to používat i v té kombinaci s tím standardním zobrazením. Jo, vidíte, že v tom případě mohu rolovat, protože například rozlišení tady toho notebooku není dostatečné pro to, aby se mi to tam vešlo všechno. Ale to samozřejmě nevadí. Buď si zaroluju, anebo si mohu vypnout nějakou část té domovské obrazovky. Tak. Tolik tedy k těm widgetům. Dají se vlastně dávat jakkoliv individuálně. Určitě je vhodné, když byste nějaký ten widget chtěli, obrátit se na nás, odladíme spolu, co by to mělo ukazovat, tu vizuální stránku, jestli byste to chtěli nahoře, ale v nějakém jiném seznamu, jinak textově odladěné, to všechno se dá vlastně vyřešit. Takže ta funkce tady je a pokud ji samozřejmě budete chtít, obraťte se na nás. Dále, co se vlastně týká rovnou té domovské stránky, tak je novinka a to, že vy si tu domovskou stránku můžete nastavit jako výchozí. Je to vlastně podobné, jako když si v internetovém prohlížeči nastavíte třeba jako výchozí seznam nebo Google. A většinou to uplatnění najdete, pokud máte více zaměstnanců, třeba mzdovou účetní. A pro ukázku, já si třeba zapnu zpátky takhle ty agendy. A třeba přijde mi mzdová účetní do práce a vlastně po startu firmy nebo po spuštění programů nemusí vůbec vidět tuto domovskou stránku, ale je třeba vhodnější, když vidí přímo takhle otevřený modul MEST, kde jsou vidět vždycky všechny ty agendy, všechny číselníky a i vlastně nastavení pro ten modul, jako jsou například přenosy MEST do účetního deníku nebo do závazků a pohledávek. A já pokud bych tedy tuto stránku chtěl mít výchozí vlastně při spuštění programu, tak já si akorát na té záložce zobrazení dat mám nastavit jako výchozí. Takže kliknu, on se mě dotáže, jestli to myslím vážně, potvrdím a mám tak nastaveno. Takže já zavřu duel, pustím si ji znovu. Otevřu si firmu, já ji nemám automaticky otevíranou. Otevře se firma a rovnou tam vidím tu domovskou stránku. Je to vázané na uživatele. To znamená, že pokud já budu pod jiným uživatelem, třeba teď vidím vlevo dole, že jsem pod správcem, tak když si toho správce rozkliknu, tak tady můžu mít klidně 10 uživatelů. Ideálně každý ten člověk, který s tím duelem pracuje, by měl mít vlastní účet pro duel. A tím pádem může mít mzdová účetní, svoji vlastní domovskou stránku, klasická účetní také, skladník může vidět právě sklady a podobně. Tak, na záložce zobrazení dát, pak to mohu obnovit do té výchozí stránky, což je tedy tato podoba. Stále platí, pokud mám tu výchozí, šipka zpět nebo klávesa Escape mě vrací na tu opravdovou domovskou stránku, když bych to měl nějakým způsobem jmenovat. Tak. Takže toto jsou možnosti tedy té domovské stránky a těch tedy widgetů. Ty widgety jenom ještě jsme tam přidávali z toho důvodu, protože například vedení společnosti nějakým způsobem chce na první pohled na té domovské stránce mít různě třeba grafy, jak se té společnosti daří. Takže to všechno jsme tam schopni dostat. Tak, další velkou novinkou je součtový řádek.
Je tím myšleno, že vlastně každá agenda v programu umí při výběru, je to tedy primárně nastavené na výběr, vzít seznam těch jednotlivých řádků, ať už jsme na položkách nebo seznamu dokladů, a ty vybrané součtuje. Lépe to bude asi, když vám to ukážu. Tak. Pro tu ukázku můžeme zvolit například třeba ty závazky a pohledávky. A vlastně, když se budeme soustředit na tu spodní část, na tu tabulku, na ten seznam těch jednotlivých závazků a pohledávek, tak když budete se dívat na ten poslední řádek, tak ten vlastně teď je jenom doklad. Ale ve chvíli, kdy já si začnu například klávesou F8 vybírat řádky, tak vidíte, že se mi pod těmi číselnými údaji, jako je třeba tady celkem, zobrazuje součtový řádek. Stejně tak u toho zbývá platit. A jak jsem říkal, je to na ten výběr, to znamená například F8, a nebo pokud zvolím třeba Ctrl+A pro označení celého toho seznamu. Takže tato funkcionalita byla zapojena napříč programem. Další vlastnost to má, že to ukazuje vlastně čtyři parametry, funguje to na čtyřech módech. Je tam vlastně součtový, průměrový, minimální a maximální údaj. Pouze tímto klikáním říkám, kterou z těch hodnot, nebo jak chci, aby mi ta hodnota vlastně byla ukazována. Tak, když zruším to označení, tak se schová i ten součtový řádek. Tak, samozřejmě dá se nastavit, aby ten řádek byl vidět vždycky, nebo aby se naopak nezobrazoval vůbec. Já se vám teď akorát podívám, když my se tady mrkneme do vzhledu programu, tak nově tady přibylo toto tlačítko, součtový řádek, přes který já si můžu říct zobrazit vždy, nezobrazovat pouze při výběru řádků. Takže já můžu například zobrazovat vždy, restartuju agendu, nemusím restartovat celý program, a už tady rovnou ten řádek vidím, ten součtový. A zase přes vzhled programu to můžu vrátit jenom na ten výběr, a když tu agendu zavřu a otevřu, tak už ten řádek tam zase není a pouze mi reaguje na výběr. Tak. Takže tuto funkcionalitu jsme vám tam vlastně přidali teď nově pro tuhle verzi 20. Řekl bych, že to je velmi, velmi dobrá funkce a myslím si, že nemálo z vás ji bude využívat. Vlastně na první pohled, když máte udělaný nějaký filtr, například faktur, a chcete vědět, kolik ty faktury dohromady dělají, nemusíte brát kalkulačku na stole, nemusíte si otevírat kalkulačku v počítači, počítat to v ruce, jednoduše si označíte ty doklady, které potřebujete, a program vám spočítá, vlastně udělá součet. Tak, podívám se, co pak tady máme dalšího. A co je dobrá věc za mě určitě, a kolikrát bývá hodně podceňovaná, tak jsou šablony. Šablony máme v každé agendě a vlastně můžeme si je přednastavit. Zůstanu v těch závazcích. A jak tedy máme v horní části pás karet nabídku agenda, tak tady máme šablony. Těch šablon tady zase můžu mít nepřeberné množství. Když si kliknu editor, tak vlastně celý ten editor těch šablon je přepracovaný. To znamená, já bych si tady nazval pořádně, ale název 1, tak. Vytvořím si šablonu a potom tu šablonu můžu usměrňovat, můžu jí říkat, co má vlastně provádět. Pomocí záložky editor. Možná jste si všimli, že to nastavení, to zobrazení je velmi podobné například editoru filtrů. Takže pokud někdo z vás si například filtry tvoří, tak je to hodně obdobná funkce. Po levé straně vidíme vlastně ty jednotlivé údaje, se kterými ta šablona dokáže pracovat. Vesměs jsou to všechny údaje té dané agendy. A já můžu říct, že například
datum vystavení mi nebude plnit. Nebo mu můžu říct, že ho bude plnit konkrétně zadaným datem nebo implicitně. Jo, myšlo třeba dnešním datem. Tak, já teď na tu ukázku udělám, že ten datum vystavení vypnu. Datum splatnosti nechám implicitně, protože chci, aby se mi třeba ten datum splatnosti měnil podle dané firmy, pro kterou vystavuju doklad. Zkratku můžu nechat konkrétní a řekněme, že to bude nějaká třeba faktura, kterou, ať už já třeba vystavuju nebo přijímám, tak se mi neustále opakuje. Jenom tam potřebuji změnit sem tam nějaký údaj nebo částku například. Číslo nechám převzít implicitní, ať mi jde automaticky. Postfix nechám, ať se zachová stejně. Projdu takhle ty jednotlivé údaje. Takže hezky implicitně, ať se mi to dotahuje automaticky. Popis. Může to být nějaká třeba faktura za prodej služeb. Jo, je to třeba nějaká měsíční faktura. A potom tady máme zase další věci, jako je zkratka, takže bychom řekli, že se to bude plnit s hodnotou PZ. Prostě a jednoduše prošel bych ty jednotlivé údaje. A já si akorát tady zajedu na tabulku DPH a nějaké údaje i dám, ať se nevyplňují. Jo, takže vlastně já si jednou tímto způsobem projdu a nastavím tu šablonu. Dám OK. A v tu chvíli se mi ta šablona tady nabízí. A ano, musím do toho vložit tu počáteční práci s tím nastavením, aby ta šablona se tvořila tak, jak já potřebuju. Ale pak už je to všechno vlastně jenom na kliknutí. Já si kliknu. Ty údaje, které jsem mu dal, ať mi plní, ať už konkrétně nebo implicitně, tak mi jsem zadal. Ty, které ne, tak si můžu vyplnit podle sebe. Tady bych akorát odkontroloval, že to je všechno v pořádku a šel bych a vyplnil bych i ten zbytek. Samozřejmě viděli jste konec konců, já můžu tu šablonu nastavit i kompletně. Jo, já si na jedno kliknutí tam můžu mít prostě připravený neustále stejný doklad a třeba mu tam jenom můžu upravovat datum vystavení. A jak zmiňuji, těch šablon tam může být opravdu neskutečné množství. Vím, že někdo by to používal například v bankovních výpisech, pokud by se zadávali třeba ručně, tak tam můžete mít připravený řádek například pro nějaké poplatky. Tak. Takže ta šablona byla kompletně tedy přepracována. Tak. Dále já se s dovolením akorát občerstvím. Tak. Dále, co tedy bylo vylepšeno, tak je spouštění skriptů. Někdo z vás už možná ty skripty od nás nějaké má. Je to poměrně se rozšiřující možnost, protože díky těm programovým skriptům, který naši programátoři dokáží, tak jsme schopni pro vás připravit v podstatě, dalo se říct, cokoliv. Ať už se bavíme o importech nebo různém vytažení nějakých údajů z jedné části programu do druhé, tak tohleto všechno jsme zpravidla schopni zvládnout. Zase pokud byste měli nějaký zájem o nějakou funkcionalitu, něco, co od programu očekáváte, ale třeba to tam není, tak neberte to tak, že to nejde. Jo, opravdu přes ty skripty hodně věcí se dá, je vždycky lepší se na nás obrátit a my vám řekneme, buď ano, skutečně to nejde jinak, nebo nejde to vůbec, ale dovolím si říct, že ve opravdu valné většině případů jsme schopni nějakým způsobem to řešit. Pomocí skriptů, zobrazování, pomocí vypočtených polí, dá se toho opravdu, ale opravdu hodně. A z toho důvodu my jsme i ty skripty vlastně upravili, aktualizovali. A ono například
Přemýšlím, jak bych vám to ukázal. Například v té agendě, kde se ty skripty pouštějí, tak dříve tam nebyl výklopný seznam. V podstatě, jak máme třeba výklopný seznam na firmu, na políčko firma, tak jsme schopni ten výklopný seznam zařadit i do těch skriptů. Tím pádem není nutné přepisovat manuálně kód toho skriptu, ale vlastně vy, když vyvoláte, tak on si vyžádá a vy si vyberete, jaký ten údaj chcete. Podobně by se to dalo vzít, jako třeba jsou parametry tiskových sestav. Jo, to je asi nejlepší přirovnání, protože na ukázku, já vám ukážu nějakou sestavu s tím parametrem, ať to vidíte vizuálně. Takže závazky a pohledávky. Já si teď jenom v rychlosti tady zaktivním, že chci ty parametry zobrazovat ve správci sestav. Tím pádem je vidíme hned tady po pravé straně. A jenom to tady takhle projedu a najdu si nějakou sestavu, která by tady měla nějaké vlastní parametry. Tak, řekněme třeba tady, po období nevyrovnané pohledávky. Tak, vidíme tady parametry sestavy, datum k, klasický datum, ale je tady například doklad. A ten doklad má tedy možnost výklopného pole. A program samozřejmě má vazbu na číselník dokladů, tady pro tu tiskovou sestavu, a tím pádem mi tohleto nabízí. A vlastně u těch skriptů, když je ten skript napsaný správně, tak vám nabízí taky tento parametrický údaj. Takřka by se to dalo použít například pro importy, kdy máte dva typy importů, například vystavené faktury, přijaté faktury. A pomocí tady toho pro vás bude zjednodušené, že vlastně vy si můžete vybrat, který ten typ chcete použít. Jestli je to na vystavený doklad, přijatý doklad. Jo, opravdu záleží na tom, jaký typ toho skriptu to bude. Ale rozhodně tohle je zjednodušení ovládání jak z vaší strany, tak určitě i z naší strany. Tak. Takže tolik máme teda k těm skriptům. Tak, pak se tady ještě podívám a hromadné úpravy. Už znám pár uživatelů, nebo pár poměrně už dost uživatelů, kteří hromadné úpravy využívají. Více se to za mě tedy spíš používá v tom skladovém hospodářství, ale určitě to nestrácí na váhu nebo na váze i v jiných modulech. Oni totiž hromadné úpravy umožňují podle vybraných údajů nebo zadaného filtru či hledání přes F3 vzít soubor nějakých dokladů, záznamů a přes ty hromadné úpravy jim změnit v podstatě jakýkoliv údaj hromadně. Nemusí se pak jít doklad po dokladu a přepisovat to. Ty hromadné úpravy já vám ukážu, kde je naleznete. Za mě asi tedy nejjednodušší způsob je, když já bych si třeba tady udělal filtr nebo hledání za jednu firmu a vidím, že tady mám 6 dokladů, 6 záznamů. A když si kdekoliv tady v tom seznamu dám pravé tlačítko myši, najedu si do prostředka na to rozšíření, tak tady vidím hromadné úpravy. Dám další a tady on mi ukazuje buď aktuální, vybrané, dostupné. Vybrané, pokud bych si třeba F8 označil, dostupné bere to, co mám v seznamu. Buď to vezme kompletně všechno, když nemám zapnutý filtr, nebo to zohlední ty, které jsou v zapnutém filtru. Dám další. A vlastně teď mu řeknu, který ten údaj chci změnit. Zdá se to nepřehledné, tento seznam pro někoho to může být nepřehledné, těch jednotlivých polí, ale musíte to brát tak, že vlastně ta hromadná úprava vám dovolí změnit v podstatě cokoliv, co se těch dokladů týče. A to vylepšení konkrétně na mysli, tak se týká textových polí, jako je například popis. Kdy já si tedy vyberu popis toho dokladu, dám další a nově je možnost vlastně na začátek nebo na konec toho řetězce přidávat nové texty. Takže já si třeba dám přidat na začátek, další a dáme třeba test hromadné úpravy. Tak dám další
a dokončit. Projdu až vlastně do konce. Jenom pro jistotu 6 dostupných záznamů a ještě tady vpravo v informačním záhlaví skutečně vidím, že se to týká jenom těch 6 záznamů. Kliknu dokončit, nechám ho to provést a teď, když se podívám do toho popisu, akorát rozšířím ten sloupeček, tak vidím, že u těch vybraných mám na začátku ten zadaný výraz. Takže ukázka, jak fungují vlastně hromadné úpravy. Tak. Další novinka, která je tam zakomponovaná a s tím, že to bývá i poměrně častý dotaz na lince technické podpory, což můžu říct tedy z první ruky, tak rozhodli jsme se upravit vlastně chování QR kódu. Jde vlastně například, když řešíte QR kódy na fakturách, že vystavujete QR kód na fakturu a pak zákazník pomocí toho QR kódu může provést platbu. Nebo týká se to i převodních příkazů, kdy vy můžete si nechat programem vygenerovat, naplnit převodní příkaz a v tiskové sestavě si vyberete, že chcete převodní příkazy s QR kódem. Jo? Takže tyhle ty varianty tam samozřejmě všechny máme. Ono vlastně jde o to, že QR kód, tak jak je jeho struktura, tak má pevně dané označení měny. To označení měny korunové, podotýkám opravdu, že týká se to korun, je CZK, ale může být, že historicky tam mohlo třeba z nějakého jiného systému, nebo to někdo přepsal, důvod myslím si, že není podstatný, ale může tam být jiná variace. Nemusí tam být CZK, ale může tam být CZ, může tam být KČ, bez diakritiky, jo, prakticky cokoliv. A problém byl v tom, že některé banky si s tím uměly poradit, ale jiné ne. Typicky, co třeba vím, tak Raiffeisen bance to nevadilo, třeba když byl kód KČ, dokázala se s tím poradit, ale vím, že třeba pak Moneta to nedokázala. Moneta, jakmile nebylo CZK, tak nepustila vlastně tu platbu a hlásila, že je chybně vlastně ten doklad. Nebo ten platební příkaz. A proto jsme se tedy rozhodli, že jsme vylepšili jsme kód programu, vylepšili jsme i ty tiskové sestavy tím způsobem, že teď je tam, myslím si, nějakých asi 8 variací těch nejčastějších, se kterými jsme přišli do kontaktu a program vlastně si s tím umí na bázi toho QR kódu poradit. Takže nepředpokládám, že už by tento dotaz na linkách technické podpory měl být nějakým způsobem častý, protože za prvý je to z naší strany takhle pořešené a vy s tím nebudete mít žádný teď už problém. Tak, takže tímto jsme tedy odladili ty QR kódy. Zvládli jsme tedy zabrat celou část toho obecného nebo těch obecných novinek a i hlavně se dotknout těch sazeb DPH. A teď postupně pojedeme už ty jednotlivé moduly. Začneme být konkrétní. A začneme tedy kanceláří, kdy asi nejočekávanější je portál ARES. Myslím si, že valná většina z vás zaregistrovala nefungování ARESu vlastně ke konci roku 2023. Ono to bylo už někdy od září, mám tušení, že to bylo avizované. My jsme i pracovali na tom portálu ARES, průběžně jsme to připravovali už i pro tu verzi 19, ale občas se to prostě stane, ale i když jsme to měli připravené, byli jsme schopni to vydat, tak nám pod rukama, když to tak řeknu, byl změněn způsob toho fungování toho ARESu a bohužel to vyústilo, že se pak například neplnil bankovní účet a myslím si, že ani třeba DIČ. Takže v tom důsledku jsme se rozhodli, že do té devatenáctky to nepustíme, protože ta operace by vlastně ztrácela smysl. Protože tyhle ty údaje jsou vlastně podstatné, to je takový ten základ, na kterých stojí vlastně to fungování toho ARESu. Jelikož už byla rozpracovaná verze 20, už probíhaly, když to tak nazvu, ty víc finální úpravy, tak jsme se zaměřili na tu verzi 20, kde jsme to samozřejmě už zakomponovali i ty upravené struktury. Takže kdo z vás tu 20 má, fungování ARESu je plně funkční. Dále, co se nás tam týká v té kanceláři, možná někdo z vás používá, tak jsou kopie. Ukážu hned kopie v rámci teda té kanceláře. Já si rovnou tady Ctrl G a budeme hledat
fakturace kancelář. Tak. A ve fakturaci kancelář máte možnost kopie pomocí té operace Ctrl 9. Ukážu tak, jak vypadala původně ta operace. To znamená, když použiju opravdu jenom to Ctrl 9, tak vypadala takto. To znamená, ta kopie umožňovala vlastně skopírování toho záznamu, včetně položek. To je podstatné zmínit, ta operace kopírování položky, nejenom hlavičku dokladu. Ale současně s tím jsem já mohl měnit tyto libovolné údaje. Ono to může vypadat na první pohled komplikovaně, ale záměr je takový, abyste si tu kopii mohli rovnou vytvořit tak, jak vy ji potřebujete. Ne udělat kopii a pak jít a ta jednotlivá políčka přepisovat. Protože to už byste v podstatě mohli tvořit nový doklad. Tak, ale k čemu jsme se nakonec rozhodli, tak tu kopii umožňujeme i jako jednoduchou. To znamená, že skutečně, já když mám teď nakliknutý doklad, tu fakturu číslo 21, tak si dám jednoduchá kopie, on se mě dotáže, jestli to opravdu myslím vážně, řeknu ano, a vytvořil mi doklad číslo 2. Když se teď podívám na ty dva řádky pod sebou, tak vidím, že se jedná o jeden a ten samý řádek. Jediné, co se tam mění, tak je párovací znak a dokladová řada s variabilním symbolem. Samozřejmě platí, i když se budu teď přepínat, záložka číslo 2 i text pod jsou stále podtržené. To je takový tip pro vás. Když je záložka takto podtržená, znamená to, že není prázdná, něco tam pod ní je. A na ukázku, když dám Ctrl tabulátor, tak vidím, že tam skutečně takto položka existuje. A pod tím textem pod také. Jo, takže tímto způsobem jsme tam vylepšili i tu kopii. Tak. Takže pak tady máme dál ještě dodatek k OSS. Je to schválně tady umístěno u té kanceláře, protože se konkrétně o ten One Stop Shop jedná o státy, konkrétně sazby DPH těch států. My samozřejmě ten číselník těch sazeb obměňujeme nebo upravujeme. Bohužel se ale stává, že ani ten zdroj, ze kterého čerpáme, to nemá vždycky k aktuálnímu datu. Stává se, že to tam dodávají dodatečně. Takže doporučujeme průběžně ten číselník kontrolovat. Kdyby náhodou se stalo, že třeba tam bude nějaká sazba, která už má být neaktivní, a nebo tam nějaká nebude, tak vyloženě občas je lepší to zkontrolovat. Kdyby náhodou se vám v návaznosti pak třeba na katalog položek stalo, že tam se vám nabízí jiná sazba DPH, například vás zajímá, jestli jsou nějaké ty sazby neaktivní. Řekněme, že je nová sazba, my jsme tu aktualizovali a tu původní jsme zneaktivnili. Jo? Takže opravdu to znamená, že když my to aktualizujeme, nějaká sazba zanikla, tak my zneaktivníme, nemažeme ji, protože jsou na ní existující vazby, takže to nemůžeme jen tak smazat. Typické chování číselníků. A vy si pro kontrolu tyhle neaktivní sazby můžete vlastně dohledat. Možná bych to zase ukázal. Když tedy vezmu katalog položek, tak vlastně my máme možnost záložky alternativní sazby DPH, kde my můžeme definovat různé státy a jejich různé sazby. Takže já když si tady přidám například, co bychom tam dáme, zkusíme třeba Rakousko a zkratku dáme základní, tak uložím to, tak vlastně tímto způsobem já můžu mít k této položce i použitou sazbu pro to Rakousko. Tak, když ale si tady odskočím do číselníku států, já použiju klávesu F7, tak vlastně vidím, že Rakousko tady má sazby DPH, některé jsou tmavě, některé jsou šedivě. Takže některé jsme skutečně zneaktivnili. Já tady v té příkladové firmě jsem už předtím šel a tuhletu jsem vyrušil, ale na ukázku pro vás, funguje tady vyhledávání pomocí klávesy F3. Takže já si stoupnu na ten parametr aktivní
dám F3, zruším ten parametr, že chci vidět ty, které opravdu nemají zaškrtnutou aktivnost. Vidím, že to z tohoto seznamu pro to Rakousko je to jeden řádek. A když mrknu na seznam států, tak jich je hned 14. A vidíme mezi nimi i třeba Českou republiku. Tak se mrkneme proč. Protože už tam není aktuální druhá snížená sazba a snížená sazba 15%. Jo, takže tímto způsobem si můžete odkontrolovat, jestli některé ty sazby byly v rámci té naší aktualizaci vlastně vypnuté. Tak, takže já z toho vyskočím a koukneme se tedy na další. A další tady, co máme, tak se týká vlastně vzoru přiznání daně z právnických osob. A ta úprava se týká vlastně toho, už jsem to zmínil vlastně na začátku, že je tam možnost případného přeplatku a tím pádem už ten přeplatek je možné dávat přímo na účet. Proto jsme to museli přepracovat, přepracovali jsme ten formulář a samozřejmě i sestavy a i variaci v XML. Já vám ukážu zase, kde to najdete. Já v průběhu toho, těchto novinek budu hodně takto odskakovat do programu. Takže, když se podíváme DPPO, můžu touhletou formou, anebo pokud je to někomu příjemnější, domovská stránka, kancelář, DPPO. Tak, standardní formulář, ale to, co nás tedy zajímá, tak je zápatí a tady je nyní možnost vrácení přeplatku, výše přeplatku, způsob, jestli na účet a tím pádem se tady zaktivní možnost zadání toho bankovního účtu. Jak jsem mluvil o té aktualizaci ceníků, tak to je i další důvod, proč my jsme vlastně aktualizovali kompletně ceník bank. Jo? Takže, nebo číselník bank. Tak. Takže vlastně o tomto je řeč. Jenom abyste věděli, kam se pak podívat, když na to přijde řada. Tak. Tolik k té kanceláři. A my se teď napojíme na účetnictví a finance. Samozřejmě neopomínáme ani daňovou evidenci, takže i do daňové evidence zohledňujeme případně nějaké opravy a vylepšení. A když se tedy podívám, tak my jsme vlastně udělali to přeskakování, které jsem už vám ukázal, takže to si rovnou tady můžu otočit stránku. Tak. Co máme ale nově udělané, tak je přeúčtování. Pravděpodobně už někdo z vás to použil, nebudu říkat, že všichni, ale někdo z vás už mohl použít přeúčtování. Například se dělá ve chvíli, kdy se rozhodnete nějaký účet rozdělit na analytické účty, na analytiky. Proto máme v účtovém deníku, účetním deníku a v účtovém rozvrhu operaci přeúčtování, kde vlastně vy definujete, že chcete například z toho syntetického účtu, řekněme třeba 221, přehodit za rok 24 účtování na analytiku 221 100, ku příkladu, nebo 0,10, záleží, jak budete chtít mít označené ty analytiky. Je to tedy v obou těchto agendách, já bych vám to ukázal, jak to vypadá v té agendě pro účtový rozvrh. Tak. A je to číselník, který se týká účetnictví, ale já si rovnou budu hledat rozvrh přes Ctrl G. A v účtovém rozvrhu máme možnost přeúčtování. A když teda tu operaci zvolím, tak původně tady vlastně bylo v podstatě jenom to použití záznamů. Nově vy tady můžete definovat, z jakého účtu na účet, ale nově tady můžete definovat, zda chcete obě strany přeúčtovávat, nebo jenom má dáti, nebo jenom dalovou stranu. A pokud to pouštíte z účtového rozvrhu, ne z účetního deníku, tak je možnost si nechávat přeúčtovat i počáteční stavy. Jo, takže takto vypadá ta operace. Myslím si, že je to jednoduché, ti z vás, kteří to využívali doposud, tak jen navíc tady máte tuto možnost
S tím, že v tom výchozím stavu je to přednastavené vesměs tak, jak to fungovalo předtím. Tak. Já teď to okno zavřu. A současně s tím, co bych rád podotknul, ještě když tady jsme v tom účtovém rozvrhu, tak přidali jsme tam i možnost pro založení té analytiky. Dříve to bylo, že se dělala kopie nebo se tvořil úplně nový řádek. Většinou já osobně jsem tedy doporučoval to tvoření přes tu kopii. To znamená, já si tady najdu například 221 a šlo to přes přidání kopie a úpravou vlastně tady těch jednotlivých údajů. Nastavení zůstalo zachované, to znamená, nemusel jsem řešit typ, stav a podobně. Jo, ty jednotlivá zatrhávací políčka. Přejmenoval jsem, akorát jsem nesměl zapomenout si tady kliknout do té části pro analytický účet, abych to tam uvedl. Jo, to bylo ale velmi, velmi podstatné, někdo na to občas zapomenul, a pak se to snažil vypisovat tady dole a to pak nemělo ten správný účinek. Takže pak tady v návaznosti teda na to přeúčtování je možnost založit analytický účet. Já když tu operaci kliknu, tak já ten mám zaškrtnu to filtrované a jinak záleží, na kterém řádku vy zrovna stojíte. Jo, to znamená, já když si tady dám, že chci analytiku třeba 500, pro entry nebo dám pokračovat, tak mi tady záleží 221 500. Já bych si případně upravil název, mohu si přidat počáteční stav, nemusím. Samozřejmě můžu proto použít tu operaci pro přeúčtování. Ale, jak jsem zmínil, výhodou toho je, už mám nahoře tu analytickou část. To znamená, když použiju tu operaci, tak vlastně se nestane to, že bych to zapomněl vyplnit sem do toho formuláře a v důsledku toho by se mi pak nekorektně chovaly hlavní výkazy. Jo, tohle to jsme udělali hlavně z toho důvodu, že když se tvořily ty analytiky, tak občas někdo zapomněl vyplnit tu analytiku přes ten formulář nahoře, ale udělal to přes tu dolní část a tím pádem to vlastně nebyl analytický účet tak, jak ho potřebují účetní výkazy. Tak. Dobrá, takže tudíž to bylo to největší vylepšení, co se účtového rozvrhu týče. A dále, co by se vám určitě mohlo hodit, a byla to poměrně žádaná nebo poměrně častý dotaz, tak nově do agendy rozúčtování jsme přidali filtr, který kontroluje nesoulad použitého účtu na dokladovou řadu. Typicky se třeba mohlo stát, že máme například doklad úhrady, kde by se očekával účet třeba 221, ale byl tam použitý jiný účet. A v důsledku toho se pak mohlo stát, že například nesedí výpis na dokladovou řadu. Jo, nebo účet na dokladovou řadu. Já bych vám tady ukázal, co tím je tedy myšleno. A půjdeme do agendy rozúčtování. A zmiňoval jsem filtr, takže klávesa F4. A nově tady je nesoulad dokladové řady a účtu. Dám Enter. A skutečně já tady vidím, že na nějakém dokladu faktury je použitý účet 221.100. A teď je otázka, je správně ta dokladová řada, nebo je správně ten účet. Vzhledem k tomu, že mám tady použitý druh PZ a že se jednalo o prodej zboží, tak bych předpokládal spíše to, že se jedná o špatný účet. Jo, může se stát ale varianta obojího. Takže tento filtr vám ukáže všechny doklady, které mají tento nesoulad a vy potom samozřejmě už můžete jít do účetního deníku a tamto v rámci toho rozúčtování nebo v označení toho dokladu upravit, aby pak samozřejmě ideálně ten filtr tady nezobrazoval tyhle ty podstatné doklady. Tak. Takže tohle je vylepšení vlastně pro to rozúčtování, ten zapnutý filtr by se pak dal zohlednit například do tiskové sestavy. Tak.
Dále, co tu máme, tak vlastně do programu bylo pak i zakomponované varování. Je tam označené jako 2TV135. A vlastně to varování upozorňuje, že účet má dáti ani D, DAL, není ve shodě s číselníkem dokladů. Toto varování jsme teda rozšířili ještě o kontrolu na doklad 2. Tím pádem by mělo být snazší odhalit nebo předcházet, spíš předcházet, k tomu, aby se nestalo, že třeba uhradíte fakturu, kde předpis má použitý jiný účet. Jo, vlastně to, co jsme si teď ukázali. Tak. Další věc, která je tedy poměrně za mě taky užitečná, bývá to ne úplně častý dotaz, ale už jsem se s tím párkrát tedy setkal, tak je pro účtování záloh a konkrétně vliv na řádek 47 přiznání DPH. Jde vlastně o to, že já například mohu koupit nějaký majetek a byl placený zálohou. To znamená, část jsem dal zálohou, zbytek pak nějakým třeba doplatkem. A samozřejmě tu zálohu, tu daňovou zálohu, ten doklad na platbu, tak ten já zadám, dám do deníku, vstoupí mi do přiznání, do kontrolního hlášení. Pokud má ale ovlivnit ten řádek 47, tak v tom standardním zadání by ho neovlivnil. A tím pádem my jsme udělali to, že jsme zaprvé přidali teda skupinu DPH, která odkazuje na ten řádek 47, a současně to kontroluje i vyplnění mimo DPH. Já vám to ukážu v rámci závazku a pohledávek, jak by to vlastně vypadalo, jak by ta fakturka vesměs byla zadaná. Takže já si tady vypnu ten filtr a myslím si, že jsem to tam měl pod variabilním symbolem takhle 4 devítky. Tak, ano. Tak. A mám tady navozený doklad, který by měl vlastně fungovat jako ta konečná faktura, kde jsem použil i ten řádek 47. A jelikož se jednalo o doplatek, klasicky pro forma faktura, úhrada pro formy, doklad na přijatou platbu, konečná faktura. Takže já potřebuji zúčtovat konečnou fakturu s dokladem na přijatou platbu, jehož součet základů daně byl 12 000. A když já teda na té faktuře pustím zálohy, tak jelikož mám skupinu DPH, která má jít na řádek 47 a je tam i vyplněn ten základ daně, to mimo DPH, rovnou se mi zde zaškrtává, že to bude počítat do řádku 47. Jo, takže novinka, program samozřejmě snažíme se, aby co nejvíc automaticky vám to usnadnilo práci. Takže tímto způsobem já jsem schopný na skupinu DPH, tímto způsobem já jsem schopný to tam dostat. Tak. Co je ale výsadou tady toho, já pozavírám akorát tohleto, tak je, že vy pak vlastně v programu Duel, když otevřu účetnictví, máte pomocnou evidenci DPH. Ta pomocná evidence je bez vlivu na vlastně to účetnictví a slouží k tomu, abyste do zpracování DPH dostali nějaké, když se řeknu, dodatečné doklady. Jo, když by se jednalo třeba o nějaké vypořádání a podobně. Takže takovéto doklady, ty zúčtovací na ten řádek 47, vám spadnou sem do té pomocné evidence DPH. Ono konec konců já měl rychlejší prst, ale ta operace samotná vám to zahlásí pro to zúčtování. Jo, takže to je další vylepšení vlastně programu, které vám usnadní to, že vy se pak nemusíte dodatečně, když to tak nazvu, zaobírat tím dodaňováním na ten řádek 47 nebo úpravou skupiny DPH, protože tu skupinu už tam od nás vlastně máte připravenou. Tak. K tomu bych ještě dodal, že, jak jsem říkal, přidali jsme tu skupinu 47, R47, a současně jsme přidali ještě další skupinu PP75, což je jako přijaté tuzemské plnění poměrem dle paragrafu 75. Takže pokud se vás to bude týkat, už tam existuje i tato skupina DPH. Tak.
Už jsem tady jednou zmiňoval převodní příkazy a mám tady pak poznámku k tomu, že ty převodní příkazy jsme přepracovávali a přepracovávali jsme je za účelem vlastně kompatibility s cizími měnami. Doteď, pokud já jsem převodní příkaz zadal v korunách, tak ten korunový mi umožňoval pracovat jak s eurem, dolarem, jakoukoliv jinou měnou, tak i tou tuzemskou. Co ovšem dosud nebylo, tak pokud jsem měl převodní příkaz třeba v eurech, tak jsem mohl platit jenom v eurech. Z eurového účtu eura. Ozvalo se nám několik zákazníků, kteří mají například eurový účet, ale potřebují z ní tvořit převodní příkazy i do jiné měny, například i třeba korun. Takže jsme tedy toto přepracovali a vlastně vypadá to následovně. Já vám ukážu ty převodní příkazy z toho důvodu, protože současně s tím pak navážím na bankovní výpisy. Takže převodní příkazy otevřu. A já už jsem si tady připravil převodní příkaz, kde vidím, že měnu má eura. Dal jsem tam tedy jednu položku, jenom pro tu ukázku. Když mám převodní příkaz a dám naplnění, tak vidím, že nově už mi neukazuje jenom eura, ale nabízí mi i tady jiné měny. Já tam tou jinou měnou pak už mám jenom korunu. Závazcích a v pohledávkách. Takže nově tedy i ty cizeměnové převodní příkazy podporují i třeba ty koruny. Takže samozřejmě i na ukázku koruny jako takové umožňují vesměs to samé. Jo, z korunového i cizeměnového účtu teď můžu hradit v podstatě cokoliv. Tak. A tím, že mám vytvořený takhle ten eurový převodní příkaz, tak někdo z vás možná využívá naplnění převodních příkazů do bankovních výpisů. Takže já si otevřu výpisy a buď výpisy můžu zadávat ručně pomocí šablony, nebo je můžu importovat pomocí homebankingu, anebo můžu načítat převodní příkazy. Takže na to tady mám operací číslo 2. Načtení PP, převodní příkaz. Tak, tady bych určoval datum platby a dokladovou řadu, jakou to budu hradit. Já úmyslně tady použiju dokladovou řadu a moment, teď jsem si všiml, jak jsem to už jednou pouštěl, tak jsem si tam nechal, že už jsem to načítal. Takže to pustím ještě jednou. Ano, teď už se mi tam zobrazuje. Tak, takže v té operaci načtení PP mám doklad platby. Dokladovou řadu pro bankovní výpisy schválně použiju korunu a to z toho důvodu, že když si vyberu ten eurový příkaz a dám pokračovat, tak se mi program rovnou dotazuje, jestli má provést pro účtování, protože měna toho příkazu nesouhlasí na použitou měnu toho výpisu, té položky. Takže dám ano a rovnou mi tady nabíhají tabulky o tom, dokladu platby a o tom pro účtování. Já teď jenom odkliknu, aby to tam bylo. A vlastně program generuje tu samotnou úhradu. Já to dám takhle. Tak. Tu samotnou úhradu i ten pro účtovací doklad. Jo, takže zase automaticky vám pomáháme s tím, aby došlo k vyrovnání toho rozdílu těch měn. Takže takto vlastně jsme vylepšili i ty převodní příkazy a současně s tím i bankovní výpisy. Tak, já rovnou přehodím na další stránku. Určitě, co stojí za zmínku, když se bavíme teď o modulu účetnictví, tak jsou vzájemné zápočty a funkcionalita tiskových sestav. Ten, kdo z vás používá například odesílání výplatních pásek nebo faktur pomocí e-mailu z programu, standardně tiskové sestavy, náhled, odeslání e-mailem, tak nově jsme tedy zapojili i do vzájemných zápočtů, že vy, když dáte odeslání e-mailem, tak se ta sestava podívá, jaká je tam firma použitá a je schopná si teď nově při tom odeslání vzít
e-mailovou adresu, která je u té firmy. To znamená, nemusíte ji pokaždé vyplňovat. Já bych tedy zkusil zase, že bych vám to v rychlosti tady ukázal. Takže mrkneme. Já budu hledat zápočty, návrh vzájemných zápočtů. Koukám, že tady je nějaký vytvořený, takže použijeme sestavy a je to pro tu firmu A a B nábytek. Dali bychom dopis, můžeme konec konců si to zobrazit i v náhledu, ale můžete to použít i bez toho náhledu. Takže dám odeslat e-mailem a rovnou se mi tedy nabízí e-mailová adresa. Tak. Já jsem trošku tušil, nemám tady e-mailového klienta nainstalovaného, takže mi to nenabídne. Ale klíčové je skutečně to, že ta adresa tu je. Tak. Dalo by se toto zapojit i do jiných sestav. My to máme vlastně tak, že se to ve většině tiskových sestav je tahleta funkcionalita zapojená. Můžu se samozřejmě najít sestavy, kde to není, nebo nebylo to aspoň teda třeba z pohledu uživatelů žádoucí nebo poptávané. Pokud byste takovou sestavu našli, chtěli ji používat, pořád platí, obraťte se na nás a nějakým způsobem se dohodneme, sestavu upravíme, tak aby vám vyhovovala. Ideálně, když už nějakou sestavu bychom upravovali, promyslete si, jestli třeba byste ji nechtěli upravit i nějakým jiným způsobem. Jestli nějaký údaj tam přidat, odebrat, vizuálně upravit. Když už to se to bude řešit, tak ať to máte tak, jak vám to vyhovuje. Tak, takže toto tedy k těm vzájemným zápočtům. A pak tady máme, co se toho účetnictví týče, tak se pomalu blížíme do konce. A rád bych tady vypíchnul jednu věc, co se týká daňové evidence. Do daňové evidence byla přidána možnost hromadné platby, jak máme třeba v podvojném účetnictví. Já vám ukážu teď na tom podvojném, co tím myslím. Když tady otevřu závazky a pohledávky, tak vlastně je tady hromadná platba. V daňové evidenci to máte rovnou, jako tu operaci číslo 2. A vlastně já, když to pustím, tak můžu touto platbou zaplatit několik dokladů. To znamená, já si nejdřív zaškrtám nebo filtrem si vyberu ty doklady, kterých se to týká, a pouze bych akorát říkal, jak se to má chovat. To znamená, jestli to hradím bankou, hotovostí, jednoduše tedy vyberu dokladovou řadu a potom už jenom říkám, jestli se hradí celá částka, zaplatit procentem zbývající částky a tak dále. Zvolil bych ty parametry, dal dokončit a ta platba mi uhradí tedy ty doklady, které jsem si vybral nebo vyfiltroval. Takže, jak říkám, ani na tu daňovou evidenci samozřejmě nezapomínáme, neustále vylepšujeme obě varianty, jak verzi podvojného účetnictví, tak i toho jednoduchého účetnictví. Tak, tolik vlastně k tomu největšímu nebo těm největším novinkám modulu účetnictví a finance. A co se ještě trošku týká těchto modulů, protože má to dopad i na jiné, některé mají dopad i na fakturaci skladovou, jiné i například na formu třeba účtenek. Někteří z vás už asi tuší, o čem mluvím, ale v podstatě jde o to, že jsme v digitální nebo žijeme v digitální době, to znamená, že je kladený čím dál tím větší a větší nárok na to, aby ten import do toho programu probíhal co nejvíce automaticky. A z tohoto důvodu program umožňuje hned několik možností, jak tohleto zjednodušit. Typicky, když si dáte závazky a pohledávky a záložku přenosy dat, hned tam vidíte několik možností. Ať už se bavíme import například z Fakturoidu, e-dokladu a podobných vlastně internetových aplikací, tak se bavíme například i o novince RedQ, která vlastně umožňuje vytěžování dokladů. Je to vytěžování například z PDF souborů nebo naskenovaných záznamů, které vám vlastně mohou posílat ku příkladu vaši klienti.
Výhodou toho je, že tam pak dochází k tomu automatickému vytěžování a vy se opravdu z velké části vyhýbáte zadávání těch dokladů a místo toho se pak můžete soustředit na jiné věci, na ty věci, které jsou pro vás třeba více důležité. Současně tím klesá i potřeba toho času na to zadávání těch záznamů. To znamená, jste pak schopni zpracovat za prvé větší množství těch dokladů v mnohem kratším čase, a nebo naopak můžete přibrat i, pokud bude váš zájem, že zjistíte, že máte víc času na jiné klienty. Jo? Takže naopak můžete rozšířit to portfolium i vašich klientů. Takže zmínil bych tedy RedQ, to je teď v programu vlastně novinka, oni proto využívají vlastně software Alice, tady pro to vytěžování. Já vám rovnou v těch závazcích to ukážu, tak jenom se napij. Tak, v závazcích jsem, záložka přenosy dat a vidím tady import RedQ. Já když to jenom kliknu, tak abyste viděli, tady přes tři tečky já volím ten soubor, který importuji, nastavuju, jak se to má chovat, to znamená pod jakou dokladovou řadou, jestli to budou třeba zrovna faktury vystavené, přijaté, jaký druh účtování se má použít a potom dále, jestli se má číslování přebírat z toho dokladu nebo z té dokladové řady. Na základě toho já ten soubor pak vyberu, projdu tou operací a vlastně automaticky se mi ty doklady dostanou do závazku a pohledávek. Pokud je už pak jenom zkontroluju vizuálně, nemusím nic zadávat ručně, a nebo aspoň bych ideálně měl zkontrolovat, a ze závazku a pohledávek už pak vlastně na kliknutí jednoho tlačítka to přenesu do účetního deníku. Buď všechno, celou dávku, anebo jenom znovu ty, které si vyberu, vyfiltruju. Záleží na vás. Dále, co jsme tedy vylepšovali, toto byl tedy RedQ, dále, co jsme vylepšovali, tak byl ISDOC, nebo někdo říká ISDOC, jak to zvolíte, to už znovu nechám na vás. A ten ISDOC je zapojený sem, do těch závazků a pohledávek, vlastně pro import, ale současně je zapojený i do kanceláře, nebo do fakturace kancelářské i té skladové. To znamená, vy od někoho dostanete soubor toho ISDOCu, naimportujete ho do závazků, když ho po vás někdo chce, tak naopak z té fakturace, skladové kancelářské, si z těch přenosů dat provedete export toho ISDOCového souboru. A i když je to struktura, která už tady je poměrně hodně dlouho, tak se ji neustále snažíme vylepšovat. A těch vylepšení tady mám vlastně hned několik a patří na to, nebo týká se to například adresáře firem. To znamená, že ten ISDOC už dokáže pracovat a párovat odběratele na adresář firem, pokud je tedy v tom ISDOCu uvedený. Dalším vylepšením je, že už je tam možnost definování dokladových řad. Takže to je určitě další vypíchnutí nebo zlepšení toho ISDOCového importu. Dobrá věc, co bych rád zmínil, tak ono v tom ISDOCu, já tady mám poznamenáno, že vlastně nelze určit, ta struktura toho souboru, který se generuje, která je vlastně i daná, tak neumožňuje určit, jestli ten adresář firmy nebo ta firma je fyzická nebo právnická osoba. Takže my jsme byli nuceni si vybrat, jestli tam doplňovat automaticky fyzickou nebo právnickou, s tím, že ty firmy jsou častější varianta. To znamená, když importujete soubor z ISDOCu a podíváte se do toho adresáře firem, tak tam vždycky forma bude právnická osoba. Kdyby to bylo od někoho, kdo je fyzická, tak je potřeba pak do toho adresáře jít a přepnout to tam a uložit. Jo, takže to je jenom varianta, kterou sice jsme schopni už plnit, nebo jsme schopni už plnit, my plníme celou dobu, ale upřednostnili jsme tu právnickou osobu před tou fyzickou. Tak. Současně do toho importu pro závazky a pohledávky jsme upravili import tím způsobem, že teď už je jedno, jakou máte velikost přípony toho souboru. Ten soubor se jmenuje ISDOC, to znamená, byl důraz na to, jestli je to malým nebo velkým písmenem.
Teď už je to jedno. Tak, export elektronické faktury v ISDOKu, tak jsou tam samozřejmě varianty, typicky dobropis, vrubopis, takže to jsme rozšířili a je tam uvedené vlastně označení dokladu, který je opravován. Takže znova rozšířili jsme ty vlastnosti toho ISDOKu, aby jsme vám zjednodušili co nejvíc práci, abyste tam nemuseli vyplňovat například ty dokladové řady. Tak, upravili jsme i klasický importní aparát, máme to tam jako tlačítko import dat a možná ho někdo z vás využívá, je to v poslední době docela rozšířená varianta toho importu. Například pokud importujete doklady z jiného účetního systému, tak jsme schopni takhle do těch závazků a pohledávek to tam dostat, dovolím si říct, poměrně jednoduše. Takže upravujeme i vlastně tyhle ty importy a co bych v neposlední řadě ještě zmínil, tak umožňujeme i import pomocí takzvaného VFlow. Jo, takže není tam jenom RedQ, umožňujeme i VFlow, někdo z vás už ho i vlastně od nás používá. A třetí varianta, kterou vlastně připravujeme, tak je Digitoo. Klidně se můžete podívat, o co se jedná a je to vlastně další program, který slouží k vytěžování vlastně těch dokumentů, aby vám zjednodušil aby vám poskytnul co nejméně práce pro vás, abyste do toho programu dostali ty doklady, které potřebujete. Takže tolik vlastně k těm importům. Já si zkontroluju jenom, že jsem tam vás o něco neošidil, ale jak se na to dívám, tak je to všechno. Co ještě bych podotknul u těch importů, ještě jsem si vzpomněl na jednu věc. Jak neustále vylepšujeme i ten zdrojový importní aparát, co je v programu přímo od nás, tak býval problém například na datumy. To znamená, že ono bohužel datum, klasický datum, tak jak ho známe, den, měsíc, rok, tak ten formát není vždycky stejný, těch formátů je několik. A občas to byl takový formát, který nevyhovoval tomu importnímu aparátu a musel se upravovat ten zdrojový soubor. Takže jsme to teď vyřešili, zase jsme přidali nějaké typy těch datumů nebo formátů data, aby jsme vám tohleto zjednodušili a nebyl nutný zásah do toho zdrojového souboru. Takže tohle tam bylo ještě další tedy vylepšení. Co se importu a exportu týče, tak existuje něco jako export pohledávek vlastně pro banky, takzvaný factoring. Takže tam jsme udělali také úpravy a konkrétně jsme tam vylepšili práci s dobropisy. Bude záležet, jaký formát toho factoringu využíváte, protože některé ten příznak toho dobropisu mají, některé ho nemají, takže záleží, jaký zvolíte. Jo, ale v každém případě u těch formátů, u kterých to šlo, tak už ten samotný příznak toho, že to je dobropis, to dokáže pracovat. Tak a pak se tady dívám ještě bankovní výpisy, ty mám otevřené a zmínil bych to, Duel samozřejmě umožňuje plnou podporu bankovních výpisů i převodních příkazů. Důležité je to, že vy vlastně máte banku a vy ten soubor toho výpisu příkazu si stáhnete nebo vám ho pošle klient. Funguje to jednoduše, do počítače si ten soubor uložíte a vlastně na tlačítko import si vyberete ten soubor a necháte si nahrát ty položky toho výpisu. Jo, nic složitého na tom není. Ovšem, existuje i varianta takzvaného API rozhraní, to znamená některé banky, nejsou to všechny, jak se může zdát, nebo někdo může říkat, ale to umí všechny banky, není to tak, některé banky umožňují jenom výpisy, některé třeba jenom příkazy, některé umožňují třeba jenom část něčeho, že tam třeba nejsou zahrnuty poplatky a podobně. Jo? A navíc říkám, neumožňují to všechny banky. V každém případě, nově do programu byla zapojena slovenská společnost, jmenuje se Everyfin. A já když vám ukážu do těch výpisů záložku přenosy dat,
tak tady je import z Everyfin. Jak říkám, je to sice tady slovenská společnost, ale podporují v podstatě, dalo by se říct, celou Evropu, dovolím si říct. Takže evropské banky a vlastně tuhle tu komunikaci přes tu online variaci. To znamená, je možnost se s nimi spojit nebo kontaktujte nás a my to samozřejmě za vás prostředkujeme a tím pádem zase o krok více můžete zautomatizovat to fungování vlastně těch bankovních výpisů, převodních příkazů. Takže to je další věc, jenom co se vlastně týká taky těch importů. Tak, pak se tady dostáváme na mzdy. Mzdy prošly také obrovským množstvím úprav. Určitě samozřejmě, co se číselníků týče. Zmiňoval jsem na začátku i vlastně ty formuláře. Jsou řešené jak v PDF-ku, tak v XML variaci. Já si tady jenom vykliknu, ať tam nemám zbytečně moc záložek. Tak já bych to měl čisté, protože když vám budu chtít něco ukázat v rámci těch mest. Tak, a my budeme chystat, jak už jsem zmiňoval, tu březnovou verzi, kde tedy bude to nové potvrzení, ta aktuální variace. Současně sledujeme komunikaci s exekutorskou komorou kvůli vlastně elektronické podobě, elektronické komunikaci a také se plánuje elektronická komunikace s úřadem práce. Takže rádi bychom toto všechno stihli do té březnové verze. Pravděpodobně to bude verze s označením 20.1, protože to budou úpravy, které se hodně budou týkat změny vyloženě v kódu programu. Tak, když mluvím o té elektronické komunikaci, tak určitě bych rád zmínil, že v agendě personalistika vznikla nová sestava, jmenuje se souhlas s elektronickým doručováním pracovně právních dokumentů. Když bych vám to ukázal, tak já jenom v rychlosti otevřu personalistika, tiskové sestavy a když si tady napíšu souhlas, tak mezi pracovními smlouvami je souhlas s elektronickým doručováním pracovně právě dokumentů. Určitě na co dejte pozor, nebo aspoň by to bylo vhodné informovat zaměstnance, tak je, že ten e-mail, který vlastně k tomu bude přiřazený, tak by ideálně měl být e-mail tedy zaměstnance. Neměl by to být firemní e-mail. Tak. Takže tento elektronický souhlas existuje tedy pro tento účel tisková sestava. Dále došlo teď pomalu, jak už každým rokem, tak k úpravě skupin prací. A to tak, že jsou v programu v personalistice znovu tedy zapojené filtry, je to filtr tarif pod zaručenou mzdu a průměrný výdělek pro zaručenou mzdu. Takže pokud si nejste jistí a dochází ke změně té tabulky skupin prací, vlastně k těm minimálním nebo těm zaručeným hodinovým a měsíčním mzdám, tak v programu v personalistice přes klávesu F4 tarif pod zaručenou mzdou, průměrný výdělek pod zaručenou mzdou. Tyto filtry vám vlastně ukážou, u kterých zaměstnanců je potřeba se na to zaměřit. Tak. Potom jsme v rámci tedy personalistiky přidali tiskovou sestavu tarifních mest. Když už mám otevřené ty sestavy, tak rovnou můžem nahlédnout. Mám tady připravené ještě tady ty souhlasy, takže rovnou v té personalistice dáme pryč souhlas. A budeme hledat tiskovou sestavu vývoj. Doufám, že tedy využíváte to vyhledávací políčko tak jako já, protože v těch mzdách je těch sestav pomnohu. Tak, takže konkrétně je to v té části mzdové tarify vývoj mest. A když si tedy zobrazím náhled této sestavy, tak vlastně vidím hned tady první u té paní Kubešové, že od prosince 23 do ledna 24 byl tarif 25 tisíc a za únor už byl tarif 27 tisíc. Takže tahle ta tisková sestava, která zohledňuje filtrování, hledání, výběr, tak vám může ukázat za tu danou skupinu zaměstnanců nebo kategorii pracovních poměrů, jak se vyvíjela ta měsíční mzda, nebo ten měsíční tarif. Co bych akorát podotknul, tak nezohledňuje to ten vliv, nebo
vliv odměn, příplatků nebo benefitů. Ano, jedná se skutečně takhle o ten tarif. Tak. Nedílnou součástí tedy letošní legislativy a samozřejmě teď už i programu je tedy změna, co se týká dohod. Dohod o provedení práce, pracovní činnosti. Samozřejmě program na toto reaguje. Byla na to připravena i práce, co se dovolených týče, vzhledem k tomu, že už to tam bude sledované. Současně, co bylo i upraveno také pro komunikaci s Českou správou sociálního zabezpečení, byly upraveny XML soubory, PDFka, například údaj druh činnosti, který už je tam povinný, takže tohle to všechno zohledňujeme. A rozhodně bych doporučil na toto téma zúčastnit se prvního, druhého webináře. Bude opravdu na téma těch dohod, na to, jak to celé vlastně funguje, pracuje. Takže pokud byste o toto měli zájem, za mě já to můžu jedině doporučit, obraťte se pak na naší školící linku nebo případně obchodní linku a my vás zařadíme, dokud jsou ještě volná místa. Tak. Takže tolik k těm dohodám, jak říkám, program s tímto pracovat umí, takže se nemusíte bát, že by tam byl nějaký problém. Tak. Dále došlo tedy ke zrušení slev za studenta. Tím pádem platí to od 1.1.24. Tady bych zmínil tedy, že my jsme zablokovali editaci tady toho políčka. Ukážu vám to hned vlastně tady v té personalistice. A když si tady vezmu třeba tu paní Kubešovou, ta nám dneska bude k užitku, tak vlastně máme tady záložku daň z příjmu a tady je zaškrtávací políčko student. Když se podíváme, tak ta políčka jdou zaškrtávat, ale student už nikoli. Jo, skutečně mám totiž mzdy za rok 24, tak skutečně mi nedovolí to políčko zaškrtnout. Jediné, kde mi to dovolí, tak je, pokud bych použil tu spodní tabulku, rozkliknul si rozložení, editor, přidal si tam ten údaj pro zaškrtávací políčko a tu částku a vyplnil to ručně v té seznamové části. Tam mi to dovolí. Druhá varianta je, pokud byste třeba zpětně doplňovali mzdy, tak vám to doplní nebo umožní i zpětně. Dám si mzdové období ještě třeba v roce 23, zadám ty měsíční mzdy, tam to též funguje. A jinak program to pak samozřejmě kontroluje, pokud ještě někdo z vás zpracovává mzdy za prosinec a budete chtít řešit tímto způsobem tu slevu na toho studenta, tak my tím poznáme, že se překlápíte z prosince do roku 24 a tím pádem už od ledna, ta lednová mzda, bude mít tady nulovou částku. To znamená, že do té mzdy jako takové nepůjde vůbec nic, když to tak řeknu, co se té slevy týče. Takže toto je vše, co se týká slevy na studenta. A pak tam máme tedy další novinky. Mezi jednu z těch novinek platí například změna slevy na sociální pojištění, která byla promítnuta a vlastně docházelo tam ke změnám, co se věku 55 let týče. Student pouze do 26 let, zaokrouhlení mzdy nahoru, vlastně vynětí mladistvých do 21 let z toho limitu 138 hodin. A vlastně tohleto všechno bylo zapracováno do těch automatických výpočtů a i pro případ, kdybyste zadávali do měsíční mzdy jako takové. Takže zase na tohleto jsme mysleli, máme to v programu zohledněné. Tak, dále, na co jsme se tedy zaměřili, tak byly benefity. Benefity jsou teď nově rozdělené do 4 řádků od A do D a vlastně umožňují rozčlenění na 4 řádky a současně i s tím jsme zohlednili samozřejmě veškeré výpočty, veškeré tiskové sestavy i veškeré exporty. Takže vy můžete tohoto využít přímo v té mzdě
anebo na záložce obvyklých hodnot, pokud jsou to třeba benefity, které se opakují. Tak, případně samozřejmě, pokud využíváte přípravu MES, tak tam ty benefity můžete zohlednit též. Tak, potom tedy jsme zohlednili taky možnosti soukromého nebo využívání vozidla pro soukromé účely. To se týká též té záložky obvyklé hodnoty, ale vlastně nově, já bych možná i se tam překliknul, když vezmu tedy ty obvyklé hodnoty, je tady záložka benefity, kde je řádek tedy vstupní cena vozidla pro soukromé účely. Nově je tady vyklopítko, kde je možnost standardní, nízkoemisní, bezemisní. Jo, podle toho pak se odvíjí vlastně procentuálně. A tady jsou možnosti vlastně zadání těch benefitů přímo v té personalistice. Takže tady další vlastně rozšíření pro to nastavování těch obvyklých hodnot a pro to zadávání benefitů v rámci mzdy. Tak. Dále jsme vlastně zapojili do programu výpočet příspěvku pro práci na dálku. Je to něco, co vlastně samozřejmě zase můžete ovlivnit v rámci té personalistiky, a nebo to můžete ovlivnit přímo v té měsíční mzdě. Ten výsledek vlastně uvidíte na té záložce 12, na té záložce výplata. Tak. Potom jsme do přípravy mest i do těch měsíčních mest jako takových zohlednili implicitní hodnoty pro směny, pro příspěvek na stravování. Je to vlastně tak, že pokud tam budete mít víc jak 3 hodiny, tak v tu chvíli je to považováno za odpracovanou směnu. Jo, takže jenom abyste věděli, že automaticky program s tímto taky pracuje, že není to úplně nutné tedy hlídat. A nebo naopak, abyste si na to dávali pozor, to už záleží, jak s tím budete potřebovat pracovat. Tak, když jsem teď řekl už i naposledy ty měsíční mzdy, tak možná ze závazků a pohledávek z fakturace a podobně využíváte záložky, dokumenty a média. Pokud ano, tak my jsme je zapojovali pro tuto verzi do více míst v programu, ale pokud byste chtěli, tak i v měsíčních mzdách můžete do těchto záložek přidávat tiskové sestavy, soubory PDF, skeny a podobně. Jo, například nějakých výplatních pásek. Tak. Jsem zmínil i ty záložky například v těch závazcích a pohledávkách, tak další varianta nebo další novinka, která přibyla, tak je kumulace bezhotovostní dobírky. Není teda už jenom možnost kumulace hotovosti, ale i té bezhotovosti. Bylo to zapojeno i do přenosu mezd do závazků a pohledávek v části nastavení mezd, ale když bych vám to měl ukázat, tak jenom v rychlosti, mzdy, uzávěrka mest, závazky a pohledávky, tak je tady možnost kumulovat dobírky na účet. Jo, samozřejmě musí se splnit nějaké podmínky, hlavně ten bankovní účet musí být stejný, takže je potřeba dodržet aspoň tuhle tu podmínku. Tak. Takže určitě vylepšení, za které bude vděčná, myslím si, velká řada mzdových účetních. Tak. Rovnou ten parametr na to kumulování dělá to, že se zapamatuje. Program si pamatuje, co bylo zaškrtnuto naposledy. Neznamená to tedy, že každý měsíc si na to budete muset dávat nějaký papírek nebo si to prostě pamatovat. Program si to pamatuje za vás. Tak. Potom tedy tady máme další novinku a to je upozorňování na případy, kdy zaměstnanec neodpracoval aspoň 21 směn. Je to vlastně dobré, když potřebujete zjišťovat průměrný výdělek. Jo, nebo konkrétně přepočet průměrného výdělku. Bylo to vlastně zapojeno i do uzávěrky. To znamená, pokud v tom daném období ten zaměstnanec nebo zaměstnankyně neodpracovali 21 dní, program vás na to upozorní. Konkrétně zase ukážu, vypadalo by to takto. Vezmu si uzávěrku mest. Řekněme, že už bych měl přeneseno, zaúčtováno. Dáme uzávěrka.
Další. Já uzavírám teď zrovna kvartál. Tak. Všichni. A vyběhla mi tady jedna zaměstnankyně. Může jich tam mít samozřejmě několik, ale vidím, že odpracované dny činí tolik. A případně můžu si to nechat i dát do sestavy, abych to měl pak po ruce, až to budu kontrolovat. Takže mi tímto způsobem vyjede označení, jméno pracovníka, pracovnice, kolik je to dní. No, takže pomůcka vlastně pro vás, abyste nemuseli tohle nějakým způsobem hlídat, dohledávat, tak vlastně program je schopný tohleto evidovat za vás. Tak já tu operaci akorát zavřu. Tak. Dobrá, takže tímhle tím způsobem teď hlídáme těch 21 hodin. Tak. Dále, co pak je dobré vědět, tak vlastně přenos do závazků a pohledávek, tak samozřejmě už doteď umožňoval účtování daňového bonusu, ale pro to jednoduché účetnictví, když to tak řeknu, tak jsme to vylepšili o rozpoznávání daného druhu operace. Jo? Není to jako myšleno pro podvojené účetnictví, ale pro to jednoduché účetnictví. Je to z toho důvodu, protože ta forma, jakou to bylo vlastně nyní, tak jsme my i program na to nahlíželi z pohledu pohledávky, nikoli závazku. Tím pádem docházelo k navyšování obratu, a tím pádem jste se víc blížili k tomu, jestli už třeba byste nebyli v rámci jednoduchého účetnictví, ale už pak vyloženě podvojného účetnictví. Takže upravili jsme to tak, že pokud vy nebudete chtít, aby to bylo bráno jako pohledávka, ale aby to bylo bráno jako závazek, což ta varianta, která byla předtím, nebyla špatně, bylo to normálně dokazatelné, takže vysvětlitelné, takže problémy s tím doposud nebyly. Ale pokud byste to chtěli, aby to program rovnou avizoval jako závazek, tak by bylo potřeba akorát upravit, a já bych vám to případně neukázal, protože tady nemám daňovou evidenci, ale jde vlastně o to, že ten druh té operace má použitý sloupec pro příjem a vy byste akorát potřebovali sloupec pro výdej. To znamená ideálně vytvořit si druh operace, kde bude výdejový sloupec. Jo, tím pádem se vám ten daňový bonus bude brát jako závazek záporem. Tak. A potom, co tady máme dál, tak vzhledem k proběhlým datovým změnám v tabulkách se znovými daty byly v distribuční verzi programu vypuštěny staré sestavy mzdových listů. Možná jste je někdy v historii teď používali, v každém případě byly do roku 2012, ale jelikož je to už opravdu 12 let zpátky, takže jsme se rozhodli, ty tiskové sestavy už odtamtud vypustíme. A tak trošku jsme předpokládali, že za tu dobu už je máte vytištěné nebo uložené. Tak. Potom jsme se dotkli agendy nepřítomnosti a konkrétně budu zmiňovat i samozřejmě tábory, určitě někdo z vás na to očekává, nebo na to čeká. Ale co je podstatné, tak nyní, pokud má ten zaměstnanec ukončený pracovní poměr, tak nově ta nepřítomnost si toto hlídá. To znamená, že pokud tam budete mít nepřítomnost, nemá konec trvání, ale je ukončený poměr, tak program počítá jen do ukončení toho pracovního poměru. Není to tak, že by tam počítal tu nepřítomnost až do nekonečna. Je to dobré například, pokud máte někoho, řekněme třeba na nějakou dohodu, jo, kdy je to v nějakém omezeném rozsahu ten poměr, no, na nějakou dobu určitou. Tak. Potom jsme tedy určitě provedli nějakou práci na nepřítomnosti typu tábor. Možná už tady někdo využívali v minulém roce, ale nově jsme tam upravili typ, abych vám spíše rovnou ukázal, co tím mám na mysli. Takže si otevřu nepřítomnosti. A já tady třeba už mám řádek, tady u té Kubešové, tábor akce pro děti a mládež. A nově v druhu té nepřítomnosti tábor, a já to možná ukážu nahoře, v tom detailu, tak je typ
a my můžeme říct, jakým způsobem se má ta náhrada vlastně počítat. Buď to bude z průměrného výdělku, anebo průměrný výdělek národního hospodářství. Takže ta varianta, kterou vy jako zaměstnavatel budete chtít zvolit, tak si to ovlivníte přímo tady v tom číselníku. Tak, jak to bude nastavené, tak každá další nepřítomnost typu tábor bude ty náhrady počítat. Takže to bylo teda k nepřítomnostem. Tak, já přehodím další list. Novinkou ti z vás, kteří využívají výkaz práce, tak nově je tam možnost v jednotkových cenách zadávat na 3/10 místa. Lze teda podrobněji sledovat ty ceny. Potom novinka v rámci evidenčních listů, například roční vyúčtování daně, určitě znáte tuto agendu, tak tím, že jsou tam poměrně bezpečnostně důležité údaje, tak ta agenda umožňuje zavírání a otevírání dokumentů nebo těch jednotlivých záznamů, aby nedošlo k nějaké nechtěné změně. Úplně stejně jsme to teď zapracovali i do těch evidenčních listů. To znamená, že evidenční listy je nově možnost též takto uzavírat, otevírat. Tak zase z toho důvodu, aby se nestalo, že někdo tam něco ať už úmyslně nebo nechtěně připíše. Tak. A poslední věc, co se týká vlastně této mzdové části, tak akorát tady přečtu, do aktualizace byly zařazeny také sestavy, které jsme připravili v samotném balíčku v souvislosti s novelizací zákoníku práce. Byly to vlastně ty říjnové v roce 2023. Primárně se jedná o sestavy dohoda o výkonu práce mimo pracoviště a potom dvě sestavy informační povinnosti zaměstnavatele. Jo, takže tyto sestavy jsou normálně součástí té verze 20. Tak. A už nám toho moc nezbývá, to máme už vyloženě párminutovou záležitost. A týká se to skladů, maloobchodů, majetku a pak už jenom taková vsuvka na závěr. Takže z těch skladů samozřejmě DPH, já už jsem to ukazoval na té kanceláři, ale vlastně úplně stejně to funguje i pro ty sklady. To znamená, podle použitého data DPH se plní nebo nabízí skupiny DPH, snížená, druhá snížená. Dále tam byla změna, jak už jsem zmiňoval, nomenklaturu, to znamená intrastat. Je tam aktualizovaný samozřejmě ten číselník a pokud byste zjistili, že se to týká těch vašich položek, vlastně stačí, že vy v katalogu položek si vyfiltrujete ty, kterých se to týká, například podle F3, podle těch starých označení původních, upravíte to a vlastně program se automaticky dotazuje, jestli tu změnu má zohlednit i pro ty už existující pohyby. Neznamená to tedy, že budete muset jít a nějakým způsobem ovlivňovat, otevírat vlastně staré příjemky nebo faktury. Jo, program rovnou ví, kterých dokladů se to týká, takže to udělá za vás. Jediné, co tak opravdu je potřeba mrknout do toho katalogu položek na tu nomenklaturu. Tak. A potom tady mám poznámku ještě k maloobchodní kase a to tu, že jsme tam zapojili možnost takzvaného mezisoučtu. Bude lepší, když vám to spíše ukážu. Takže přepnu se do programu, nebo spíš já se tam podívám a přepnu se do jiné agendy. A konkrétně seznam kas. Tak. V seznamu kas jistě znáte nastavení parametrů. A v nastavení parametrů je nyní tento řádek automatická kumulace položek před uzavřením účtenky. Když to bude zaškrtnuté, program bude automaticky položky kumulovat. To znamená, jestliže markuju položku a jednu položku namarkuju třikrát, tak abych ji neměl třikrát i na té účtence, tak se mi automaticky, promiňte za ten výraz, smrskne do jednoho řádku. Výhodu to má i v tom, pokud používáte množstevní nebo obratové slevy, tak to pracuje i s těmito slevami. Jo, což je hodně, hodně velká a znatelná výhoda. Tak, já bych vám teď ukázal, jak vypadá, když dojde tomu smrsknutí na ten jeden řádek. Takže si otevřu kasa. Tak, tu pokladnu, ano.
Nechám si ten výchozí sklad. Tak. A řekněme, že já budu markovat, někdo přišel, koupil si lak. Potom kupoval lak, že tam měl židle. Takže koupil třeba židly. Tak nechám i rovnou obal. Nebudu řešit žádnou úpravu té folie, nechám to tak, jak to je. Pak znova si vzpomněl, já potřebuju ještě jeden lak. Takže jsme tam pípli druhý. A takhle bych mohl markovat neustále do nekonečna. A ve chvíli, kdy já budu chtít kliknout hotově, nebo chtít kliknout, nebo aspoň teda záměr zaplatit, tak kliknu úhradu. Tak já tam mám jenom nějaké porušení časové posloupnosti, nebudu řešit. A v tuhletu chvíli, možná jste zaregistrovali, ten pohyb v té levé straně, lodní lak, se mi smrsknul do jedné položky a množství mám hned dva kusy. Pokud bych tam měl obratovou slevu nebo množstevní, tak samozřejmě by se pořešily i ty slevy. Tak, já bych to tedy standardním způsobem zaplatil, vytisknul účtenku a můžu markovat dál. A není nutné ten mezisoučet mít nastavený automaticky. Samozřejmě v horní části na záložce agenda pod zkratkou Ctrl 5 je tam i operace přímo pro tento účel. Takže v případě potřeby můžete kumulovat jen pokud to bude zrovna žádoucí. Tak. Dobrá, takže tolik teda té kumulaci. A jestli se nepletu, tak tady pak mám ještě jednu možnost, která byla poměrně hodně žádaná, a to byla kumulace bezhotovostních prodejů. A je to tak, že teď aktuálně bylo, nebo doteď bylo možné kumulovat vlastně tu hotovost jenom, nyní je možnost kumulovat i bezhotovostní platby. Je to jenom o nastavení, o počátečním nastavení na té kase. Takže já zavřu teď modul té kasy a vrátíme se do seznamu kas a nově v záložce nebo v tabulce účtování způsob je možnost kumulovat po dnech pouze hotovost nebo úplně vše. A nebo po dokladech tak, jak jste třeba někdo zvyklý. Takže abyste věděli, že tato funkcionalita, vyslyšeli jsme vás a je tam tedy zapojená. Samozřejmě pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda. Pokud máte položkové platby, tak ty se lépe pak párují na bankovní výpisy. Když to budu kumulovat, tak budu mít jednotnou skumulovanou částku a tím pádem bych zase potřeboval jednotnou skumulovanou částku i v tom výpisu, abych to mohl jednodušeji třeba podle částky propárovat. Tak, samozřejmě občas to tak někdo mívá, že mívá součtově ty bezhotovostní platby. Jo, není to nic, že by to úplně neexistovalo, nebo že by to bylo výjimečné. Záleží, jak to zrovna kdo má. Tak, a pak už nám tedy zbývá majetek. A do majetku bylo zapojeno poměrně dost podstatných věcí. Konkrétně, a já se tam akorát přepnu, ať vám to pak můžu rovnou ukazovat, takže já teď takhle jenom po očku otevřu dlouhodobý majetek. Tak. A my jsme tedy zohledňovali do toho majetku dotace, na té byl poměrně kladený důraz, to znamená, v dlouhodobém majetku přibyla záložka dotace, která ovlivňuje samozřejmě veškeré výpočty, technické zhodnocení, odpisy, daňové, účetní, všechno tohle je v rámci těch dotací vyřešené. Jenom abyste viděli, kde ty dotace se pak tedy zadávají, tak v tom dlouhodobém majetku záložka dotace. Vyloženě přidávám řádek, říkám, kolik byla dotace, můžu si k tomu dát popis a pak jestli to zahrnout do ceny, to znamená, jestli to má ovlivnit přepočet toho daňového odpisu. Jo, takže tímto způsobem to pak funguje. Tak, takže to byly tedy ty dotace a mimo jiné všimli jsme si, že je zvýšený nárůst o fotovoltaiku.
Takže jsme udělali i to, že jsme do dlouhodobého majetku přidali novou řadu majetku, přidali jsme tam nový způsob vlastně odepisování a novou odpisovou skupinu. Tak, aby vlastně jste tam mohli tu fotovoltaiku v podstatě jenom zadat a ty daňové odpisy, aby se vám počítali podle vlastně té platné legislativy. Pro ukázku zase bych mohl ukázat, kde ty údaje jsou zamýšlené. Tak. A já tady mám zadanou už jednu položku a tím pádem v řadě majetku mám F-ko, fotovoltaika, takže když to budete zadávat, nepoužívat třeba nějaké to DL, dlouhodobý majetek, nerozlišený majetek, ale vyloženě je tam dokladová řada F. Dále proto máme způsob odpisu fotovoltaika a odpisová skupina. Jo, takže to tady máme vyřešené. Zmínil jsem tedy, že to ovlivňuje daňové odpisy, účetní odpisový plán, si pak vygenerujete vyloženě pomocí této operace, tak asi, že by to bylo stejnými díly na 240 měsíců, ku příkladu. Jo, takže tímto způsobem už tam pak dostanete ty účetní odpisy. Tak. Co se majetku ještě týče, tak je automobily nebo vozidla, jak to budeme nazývat, týká se to jak podvojného účetnictví, tak i té naší daňové evidence. A je to myšleno tak, že nově je limit na 2 miliony a program vlastně kontroluje, jestli ten automobil byl za ty 2 miliony koupený, nebo do 2 milionů, nebo na 2 miliony. Pokud ano, tak vás upozorní, že je pak potřeba zohlednit ten paragraf 30e. Zase podstatné řada majetku je tam A, takže podstatné mít ideálně dodrženou tu řadu toho majetku. Tak, takže tohle bylo k modulu majetek vlastně všechno. A jenom na závěr bych řekl pár perliček, které stály poměrně velké množství úsilí z naší strany, poměrně dost času a něco i poměrně dost financí. Ale jsou to věci, které nejsou úplně tolik vidět, ne každý si jich vlastně všimne. A mám jich tady pár vlastně vypsaných, abych případně vám i zmínil, že to není jenom o té práci na těch jednotlivých modulech, jenom o té legislativě, ale že se vlastně snažíme ten program, to prostředí posouvat čím dál tím víc kupředu. To znamená, že jednou z těch věcí je například, že jsme přecházeli na nová vývojová prostředí. Program Duel vzniká hlavně pomocí aparátu nebo programovacího jazyka Delphi, takže tam jsme přešli na nové prostředí. Máme nový reportovací nástroj, který vlastně napomáhá tiskovým sestavám, takže všechny tyhle ty softwary i na naší straně posouváme kupředu. A co to vlastně dělá? Ono například to nové prostředí vývojové nám umožňuje držet krok s novými operačními systémy. Nejenom staré třeba typu Windows 8, 10, ale i Windows 11, který se neustále vlastně vyvíjí. Takže to nám umožňuje aktualizovat, zlepšovat tu kompatibilitu. Současně ale musíme myslet i na to, že ne každý ty nové systémy má, takže i se snažíme co nejvíce držet kompatibilitu na ty starší systémy, co do té míry, do které nám to vlastně technicky je vše umožněno. Dále nám to umožnilo lepší práci s měřítkem, to znamená, ať už vizuálně nebo podle komponentů v počítači, zlepšilo nám to kompletně to fungování měřítka. Například dále nám to umožnilo lepší vlastnosti, co se tiskových sestav týče. Typicky, já třeba jsem v některých aplikacích zvyklý, a já bych vám ukázal jenom v rychlosti, o co jde, nebo jakou sestavu tím mám na mysli, nebo funkci. Tady mám zrovna jednu, tak já se podívám, jestli bych tady měl něco o více řádcích, ale vesměs je to typicky, někdo z vás třeba používá v sestavách kontrol a kolečko, jo, třeba pro rolování nebo zoomování toho zobrazení. Takže to je třeba něco, na co já jsem zvyklý nebo rád používám. Dále, co to ukazuje, a já možná mrknu, to by byl seznam opis, bychom mohli zkusit mrknout. Tak, tady,
třeba tato sestava, já jen počkám, až se donačte, tak vlastně přes kontrol já můžu takhle používat kolečko myši, nově zoomovat. Jo? To znamená, nemusím tady klikat v uvozovkách zběsile na tato tlačítka nebo hledat klávesové zkratky. Funguje mi jenom takhle, držím kontrol a roluju myší, což si myslím, že je užitečná vlastnost, když máte třeba nějaké větší monitory. Potom funguje levý alt držím a roluju nahoru dolů, tady si přepínám mezi stránkami. Takže ono se zdá, že jsou to banality, ale ono v konečném důsledku, ti z vás, kteří to využívají, a někdo nebo možná to konečně začne někdo využívat, jo, takže tyhle ty vlastnosti za mě jsou, je určitě dobré je zmínit. Tak. A současně to ovlivnilo i scrollování v oblíbených, nebo jak to tam mám pojmenované, teď mi to vypadlo, takže já se to tady najedu v personalistice, jenom abyste to věděli, obvyklé hodnoty. Obvyklé hodnoty, možná si pamatujete, rolování v nich bylo zpomalené, jo, poměrně znatelně. Takže my jsme tím vylepšeným prostředím jsme byli schopni ty obvyklé hodnoty zrychlit. Že když tam roluju, tak už to roluje citelně. Jo, reaguje to opravdu na to, jak já roluju tím kolečkem. Což za mě je neskutečná paráda, protože ty obvyklé hodnoty, ta práce s nimi je poměrně častá. A já si myslím, že tohle mám asi poznamenané všechno, co jsem k tomu chtěl zmínit. Jo, jenom abyste měli povědomí o tom, že ta práce na tom programu se týká i vlastně jiných věcí, které se dějí na pozadí, které vyžadují poměrně, jak říkám, velké množství úsilí a času. V každém případě já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste tu se mnou tedy strávili ten čas. Doufám, že v rámci těch novinek, co jste potřebovali vidět, tak jste se dozvěděli, co jste chtěli vidět, tak jste viděli. Pokud by byla nějaká novinka nebo něco, co jste třeba tady neviděli a zajímá vás, jestli je to k dispozici, naleznete to zaprvé buď v tom seznamu novinek, anebo se nebojte na nás obrátit formou e-mailu nebo telefonicky. Takže moje jméno ještě jednou bylo Ondřej Svoboda a za firmu Ježek Software se s vámi loučím. Přeji hezký den.